Já musím říct, že jsem měl doma dvě flašky slivovice a ruškovice. Já jsem předevčírem dopil tu ruškovici. Když jako se zadaří a ta Pavla už zůstane s tou Aničkou mimo a už jako je klid, že je spánek. Tak je pravda, jestli v těch 10 večer třeba Peťana jako dám. Tak si puštím ty zprávy a jdu spat třeba ve 2 ráno. Takže ten klid, který najednou tam je, to musíš využít, víš. Říkám, to je něco, no a pak jsem ráno o to jako... Ale stojí to za to, víš. No nevím, já zase ráno si třeba říkám, že nestojí, protože tam začne v 5 ráno hluk a já jsem šel ve 2 ráno spat, tak si říkám, že jsem to neudělal dobře, jo. Mě úplně hučí v hlavě. Vidím Pavla, ta už se jenom tak z posledních sil vrací ten dudlík do pusy. A to včera taky jsme jí dávali dudlík, nepomáhlo, tak se mu zvedl a zase o půl 11 na mě tam smál. A tak kolikrát se tak jako